Dámy a pánové, jsme zpátky u Sambora. Donesli jsme mu jeho nákupní seznam. Samozřejmě je to pokračování toho, co jsme dělali v minulém díle. Takže tady je tvoje hloupé jídlo. No. A jediné, co jsme se tady dozvěděli, takže Kestrel, což byla Lordanova milenka a zároveň Unigostova milenka a měli spolu dítě a dítě se narodilo mrtvý a další jiný luxusní historky, tak Kestrel se nachází v hornici. Jako obvykle je to trip přes celou mapu, jo, hornice tady důle. Možná ještě než se tam vydám, tak já využiju toho, že tady Racimír nepotřebuje spát. A protože on je večer, jo, jako začíná se pomalu stmívat. A vydám se ještě k našemu dolu, kde zase si udělám klasické těžební kolečko. A potom se až vydám do hornice. Ale tak vy asi zase nepotřebujete vidět, jak tam jenom kopu krumpáčem. Takže se uvidíme v hornici. Tak, jenom takový malý update tady z vesnice. Já tady dodělám prkna. To bude chvilka. Ale když jsem těžil, tak nám tam skočilo, že už máme dost bodů výroby na to mít dvojkovou kovárnu. Takže když už jsem šel přes vesnici, krom toho, že jsem se samozřejmě klasicky po cestě potkal bandity, dokonce tentokrát celkem velký tábor, kde jich bylo 5. No, teď už jejich mrtvoly budou hnít v lese. Ale když už jsem šel přes tu vesnici, tak už jsem toho využil. A řekl jsem si, že tu kovárnu upgradenu. Zároveň si můžem ukázat jednu takovou věc, která je u upgradeování výrobních budov. No, samozřejmě tady jenom mi chybí dodělat střechu, jinak už to mám hotový. A taková ta věc je, že když máte nějakého zaměstnance, který v té budově pracuje a vy dáte upgradeovat, tak vám ho to z té budovy vyhodí. No, protože když ta budova je rozestavěna, tak ní samozřejmě nemůže pracovat. To dává smysl. Ale už vám ho nepřiřadí zpátky v momentě, kdy tu budovu dokončíte. No, takže teď vidíte, že mám postavenou kovárnu level 2. Úplně naprosto krásně mě to vyšlo i na durabilitu toho kladiva. Jinak co se týče té kovárny, vidíte, že ty věci v ní jsou úplně stejný. Jediný co, tak zase prostě dřevěná střecha, kládové stěny místo větviček a slámy. A hlavně co, tak vidíte, že když se podíváme tady, že tam chybí pracovník. Když se podíváte sem, tak recepty, jak jste je měli nastavený, vám to naštěstí zanechá. Jako nastavovat to znovu by bylo, no, hrozný. Zároveň co, tak kovárna level 1 má jeden slot na pracovníka. Kovárna level 2 má už 2 sloty na pracovníka. Takže my, když si tam přiřadíme tady Ildefonzu, která je naše kovářka, jo, tak tady máme skill ve výrobě 3. A můžeme vidět třeba na tom kamenném krumpáči, že vyrábí 1,12 za den. No a kdybychom chtěli, tak můžeme vzít třeba naši ženu, která teď pomáhala na farmě, ale má přece jenom trošku lepší výrobu než farmaření. Takže ji můžeme teoreticky přiřadit taky do té kovárny, protože je tam ještě jeden volný slot. No a teď, co se stane, když se podíváme zpátky do té kovárny, jo, tak teď vidíte, že vlastně ten celková dovednost je součtem dovedností těch jednotlivých pracovníků. Takže tady Mildreda dává 2, Ildefonza dává 3, dohromady mají 5, no a díky tomu se samozřejmě vynásobí ty cykly, jo, takže místo trojky máme 5, takže místo 1,3 nebo kolik tam bylo, máme 1,8 krumpáče za den. Díky tomu bychom mohli tyhle ty procenta stáhnout, měli bychom tady nějakou volnou intenzitu práce a místo toho jim dát vyrábět třeba ať tady smeltí, měď, cín, nemusel bych to pak dělat já, nebo ať si dělají bronz, něco takového. Protože s tím, jak se nám tady odemčelo, to není stavební, ono to je výrobní technologie, tak s tím, jak se nám tady odemčela vlastně kovárna level 2, tak se nám odemčela možnost si koupit tyhle ty všechny recepty. Jo, vidíte, že ty recepty nejsou nejlevnější, jo? Je to 200 až 350 podle toho, co budeme chtít vyrábět.
ale myslím si, že jako jsme v plusu, co se týče nějaké obchodní bilance. Tím pádem časem si na to dokážeme našetřit a všechno si to poodemykat. No. Zároveň tady už máme skoro 2000, ale další recept je až na 2,5 na dřevník. Hlavně ten důl by to chtělo, no, jenom teda 5000 bodů, to bude ještě trvat. Jo, farmaření tady nic asi zajímavého není, nebo minimálně ten husinec, jako dobře, můžete mít husy, ale dělá vejce a peří, stejně tak kurník dělá vejce a peří, takže, nebo nevím, možná třeba husa dělá těch vajec víc, jo, jakože na množství, respektive jako na váhu, asi husí vejce budou trošku větší než slepičí. Ale pořád je to jenom prostě budova, která jako nepotřebuju ani vejce, ani peří. Vejce možná, když bych začal něco péct, nějaké koláče, něco takového. Jo. Ale co je potom, co by mohlo být zajímavější, tak je tady za 1000 bodů úložiště potravin. No, přemýšlím ještě něco, co jsem tady chtěl ukázat. Valdemara už jsem říkal, že se nám narodil. Ulrik, že už má 2 roky taky. Naše prasátka, tak náš pašík, vašík, bude dospělý až v dalším období. Takže to zatím nic. Tohle máme všechno zasazený. Jo, tady jediný co, tak je tohleto místo, kam patří žito. Ale žito se sadí na podzim a sklízí se na jaře. Jo, takže tady tohle je volný pro teď. Je to taky trošku blbý, že tady nejde nastavit. Jo, že když máme prostě tady oves, který se sadí na jaře a sklízí na podzim, nebo v létě, ale pořád jako jo, je to o tom, že když bych tady měl oves, tak ho na podzim sklidím, mám tam volné pole a mohl bych tam zasadit žito a to pak na jaře sklidit a zasadit oves. A takhle to točit, že vlastně bych využil víc políček, jo, což tady bohužel nejde. Vy se můžete nasadit pouze jednu plodinu, anebo teda co můžete, tak každý jako půl rok tady to přiřazení měnit, jo, jenže musíte si na to myslet. Není tady ta možnost to udělat automaticky, že byste si nastavili nějaký třeba cyklus, jo, že byste si dali prostě políčko a tam několik plodin a oni by to točili postupně. No jako bylo by to zajímavější rozhodně, kdyby to šlo udělat. No jenže nejde, takže máme smůlu v tomhletom. No, tolik asi takový jenom krátký update tady z naší vesnice. Já si možná vezmu nějaký jídlo na cestu. Jo, samozřejmě potkal jsem bandity, takže mám zase cibuly. Nevím, co banditi s těma cibulema mají. Jo, nějakou medovinu jsem našel, pečený maso, sušený maso. Sýry mívají hodně často. No, ale já si vezmu spíš na cestu nějaký maso. Nějaký v dobrým stavu ideálně, tady máme 100%. 20 masa ještě tady mám 3 od banditů, nějaký sušený maso mám, jo, a taky jsem u nich našel nějaký tady třeba jako železný kyj, můžem prodat, jo, potom tam i jsem tam válel jednoduchý velký batoh, což bylo samozřejmě pěkný, v momentě, kdybych ho neměl, no, tak už bych měl batoh, ale není potřeba, protože mám svůj, takže vyrazíme tady na sever, teda respektive na jih, protože ono je to takový matoucí pro mě, protože tady jsou hory a nevím, prostě jsem zvyklý, že hory většinou na mapách bývají na severu, že mi to vždycky mate, že když vyrazím někam do té hornice, takže vlastně je to dolnice, protože je to na mapě důle. Takže uvidíme se tam. Pomalu se blížíme k hornici. Můžete si všimnout, že jsem po cestě potkal vlky, proto mám ne úplně mnoho životů, ale naštěstí jsem to přežil a mám nějaké maso a kůži, respektive kožešinu. Takže vlci dopadli hůř než já. No, jsme v hornici a máme tady najít kestrel, což zase není to vyloženě šipečka nebo otazní vykřičníček, je to, že je někde v hornici. Takže můžeme využít tady náš speciální pohled, který nám kestrel odhalí, že tady v tomhletom baráčku. Uchom, všimněte si, že tady mají kamenný baráky, jo, že hornice je opravdu taková ta průmyslová oblast.
Takže můžeme jít sem. Tady přepneme se do tohle pohledu, vidíme spoustu rozbitých flašek. Také strel tady úplně na mol. Stojím vedle hory a sekám jí hranou ruky směrem k zemi. No a pak pozbírám všechny kousky a udělám z nich ostrov. Možná dokonce nasypu trochu písku. Kestrel? Jsi to ty? Já jsem Racimír, Lordanův synovec. Čeká u okna a má na sobě výraz, který má ve sklenici u dveří. Pro koho je? Takže tady něco blábolí. Jo, a to, co jsem si připravil předem, takže jsem si sebou vzal jeden lektvar střízlivosti, protože u toho jsem věděl, že ho budu potřebovat. Samozřejmě pokud ho nemáte, teda pokud ho nemáte u sebe a máte ho ve vesnici v truhle, tak vám nezbývá, než se otočit a zase se proběhnout těch, já nevím, kilometr tam, kilometr zpátky. Pokud ho nemáte vůbec, tak ho můžete vyrobit v bylinkářské chatě. Otázkou je, kolik technologií na to je potřeba. Můžeme se podívat samozřejmě sem. Vypadá to, že ne, ale... Jo. Budete potřebovat 2500 bodů do technologie přežití, abyste mohli si ten recept na ten lektvar odemčít. Jo, takže na to trošku pozor. Tady pokud tu technologii nemáte, tak vás to v tom questu trošku jako zamkne. Nebo, dobře, když ho nechcete vyrábět, no, tak můžete jít někde ho koupit. To je taky možnost. Tam pak samozřejmě body nepotřebujete. Ale co se většinou stává, tak že v téhle fázi hry se vám podaří najít vozík, kolem kterého jsou 4 lektvary a jeden z nich s velkou pravděpodobností je tenhle ten lektvar střízlivosti. Tak, tady si na Kestrel rozsvítíme, dáme jí teda ten lektvar, na tohle vypí. Co se děje? Kdo si? Ty oči? To je ono? Jsem mrtvá? Jsi velmi živá, Kestrel, jmenuji se Racimír, Lordan byl můj vstříc. Samozřejmě, tvé oči, teď už to chápu, omlouvám se. Poslední dobou jsem byla dost odtažitá. Prosím, nevšímej si toho nepořádku. To nějací jezevci vlezli dovnitř oknem. Ráda tě vidím. Já a tvůj strýc jsme spolupracovali, hlavně obchodně. No, nechci být nezdvořilý, já už jsem mluvil s Unigostem. Vlastně jsem se setkal i se Samborem a Volradem. Vím o vaší misi. No, velmi ráda to slyším. Nikdy jsem nebyla dobrá lhářka, to mi šlo... jednomu mému příteli to šlo docela dobře. Ano, tvůj přítel Lordan, o tom vím také. Vidím, že toho víš hodně, chlapče, takže už žádné keci. Všichni jsme byli součástí jedné smečky. Vlastně rodiny. Nikdy jsme neměli jméno ani nic jiného, ale měli jsme jistou pověst v říších daleko odsud. Smečka byla to jediné, co jsme měli. Až do dne, kdy se všechno rozpadlo. Ale o tom nejspíš víš taky. Vlastně nevím, nikdo mi zatím neřekl, co se stalo. Zdá se, že chlapci by raději vyprávěli o šťastných dnech. Ale zdá se, že si připraveni zvládnout i realitu, že? No, asi ano. Bylo to 12 let poté, co se smečka plně sformovala. Víc než 10 let dobrodružství, rošťáren, utužování pout. Stále jsme se cítili mladí, ale myšlenka na odchod do důchodu z naší činnosti byla stále reálnější. Dokonce jsme si nechali vybrat místo, kde bychom mohli v klidu zestárnout. Ano, hádáš správně. Údolí bylo vždy naším konečným místem, kde jsme se chtěli usadit. Ale nikdo z nás si neuvědomoval, že konec je tak blízko. Pobývali jsme kvůli své práci ve městě Navis. Strávili jsme tam několik týdnů. Všichni začali být trochu nervózní, trochu frustrovaní, protože Lordan to všechno plánoval sám. Vždycky byl tajnůstkářský a my jsme si na to tak nějak zvykli, ale tentokrát to něco nesedělo. Pořád nám tvrdil, že se schází s nějakým informátorem. Několikrát jsme ho viděli oknem, vysoký jako dub a hubený jako sláma. Vzáblý obličej až bánkovité uši z něj dělali krysu. Korálkové oči mu také nepomáhaly. Lordan říkal, že má v zájmu krysařova bezpečí držet stranou. Že nás v zájmu krysařova bezpečí drží stranou. Tak jsme čekali. Hráli jsme kostky, pili a čekali. Když Lordan konečně odhalil svůj plán, znělo to jako vtip. Týdny plánování pro tak jednoduchý úkol, že bychom ho zvládli se zavřenýma očima. V pokladnici radnice se údajně nacházela spousta nakraného lupu, který přinesla zkorumpovaná domobrana. Plán byl jednoduchý. Dostat se dovnitř, ukrást ji a vrátit právoplatným majitelům. Dětská hra. Lordan a Volrad měli odvést pozornost, když Unigost a Sambor vlezli do pokladnice. A já, jako obvykle, čekala s koňmi připravenými na útěk. Všechno šlo podle plánu. Žádné překvapení.
Sambor a Unigos nakládali náklad na koně, když jsem v tom uviděl Volrada, jak se k nám blíží. Říkal, že se s Lordem rozdělili a že se hned vrátí. To se mi nelíbilo. Nebyl důvod, aby se rozdělili. A tak jsem se rozhodla jít to zkontrolovat. Jeho Noble parfém jsem cítila na míle daleko, takže to nebylo těžké. Rychle jsem se vydala za jeho pachem přímo do komnaty městského písaře. V tu chvíli jsem ho spatřila. Nebýt těch uší, nikdy bych ho nepoznal. Obličej měl rozbitý tak, že skrze něj nebylo skoro vidět na podlahu. Lordan stál u krysařova těla a utíral z rukou krev. Dělal to lahví medoviny, které se pak napil. Nikdy nezapomenu, jak nenuceně se v tu chvíli tvářil. Jakoby to byla ta nejnormálnější věc. Za opasek si schoval nějakou knihu nebo deník a pak si mě všiml. Na vteřinu jsem spatřila jeho pravou tvář. Jeho čistou reakci na to, že mě vidí. Nebyl to strach ani stud. Bylo to jen rozčilení. Mračil se na mě, že jsem mu zničila plán, že jsem neposlušná. Takhle upřímnou reakci ani on nedokázal ovládnout. Právě tehdy se jeho tvář úplně změnila. Byl šokovaný, vyděšený. Náhle se mu zatajil dech. Možná se mu v oku zaleskla i slza. Chytil mě za ruku a řekl, že musím otéct, že nejsem v bezpečí, že nám to vysvětlí. Tak jsme se rozběhli k bratrům ve zbrani, nasedli na koně a utekli. Všem jsem řekla, co jsem viděla. Lordan porušil tam nejposvátnější pravidla. Své vlastní pravidlo. Snažil se to vysvětlit, ale jediné, co jsme slyšeli, byly jen další a další lži. Důvěra byla narušena. Mluvili jsme a hádali se celou noc. Za svítání odešel Volrad jako první. Vždycky jsme ho brali tak trochu jako mladšího bratra, který se nuceně vydal na cestu. Ale v tu chvíli byl z nás všech nejvýzrálejší. A bylo jasné, že smečka dospěla ke konci. Sambor odešel hned poté. Pak jsem udělala totéž. Unigost zůstal s Lordanem. Nemohl bez něj žít. Miloval ho ze všech nejvíc. Dokonce víc než mě. Když jsem odcházela, znovu jsem uviděla Lordanovu tvář. Naše oči se na zlomek vteřiny setkaly. Nebyly smutné, byly plné opovržení. Je mi to líto, Racimíre, asi si čekal něco jiného. No, nezáleží na tom, co jsem čekal, jde jenom o pravdu. Pravda je vždycky mrcha. Nikdy není hezká, nikdy není jistá. Plná dvojníků a špinavých milenců všude kolem. No, ale stále to ukazuje na to, že Lordan je vrah. No, tvůj strýc byl výjimečný člověk. Opravdu skvělé. Řekla bych, že předběhl svou dobu. Jeho mysl dokázala předvídat věci, které by měly být nepředvídatelné. Četl v lidech jako v knihách. A za všechnu tu dokonalost musel zaplatit. Perfekcionista v jeho mozku nedokázal vyrovnat s prohrou a tím, že se mýlí. Lordan měl opravdu krátké nervy. Trpěl neustálou osamělostí. A přesto to jediné, co vytrvale drželo při zemi, jsme byli my. Staral se o nás, miloval nás. Bylo to pro něj břemeno. Citové vazby ho činili na nás závislým, slabým, obyčejným. A být obyčejný pro něj bylo horší než smrt. To, že nás měl, ho drželo při zemi, ale nemohl omezit své touhy. Bylo to jako nemoc, která ho zžírá zevnitř. Anonymita ho začala dusit. Vidět úsměvy na tvářích, kterým pomohl, nestačilo. Slyšet pochvaly a poděkování nestačilo. Chtěl být uznávaný. Chtěl být uctívaný, být obávaný. Život je těžký, chlapče. Nemůžeš soudit knihu podle obalu. Jako nemůžeš soudit člověka podle jedné věci, kterou udělal, no podle části jeho života. Nic není černobílé. Pravděpodobně znal Lordana lépe než kdokoliv jiný. Věděl o něm to nejhorší, ale přesto mu byl bratrem. Nemohl mu ublížit. No, takže o tom víš. Zná se, že ty a Unigos jste si byli opravdu blízcí. Ano, je to pravda, já to vím. A jsem si jistá, že Lordan ovšem věděl. Ten muž dokázal určit barvu dámských kalhotek jen podle toho, že slyšel její smích. Určitě věděl o mně a Unigostovi. Přemýšlení o tom by mě po nocích mučilo. Měla jsem několik domněnek, ale nejvíc mě oslovuje ta nejjednodušší odpověď. Bylo mu to jedno. Neměl mě tak rád, aby mě chtěl mít jen pro sebe. Přesto chtěl, abychom byli šťastní, a tak nezasáhl. Určitě mu bylo k smíchu sledovat, jak se utápíme v naší lži. Jako když se díval na děti, které si hrají na dospělé. No, pokud se dítě nenarodilo mrtvé. Nelituju toho, co se stalo. Možná měl z toho radost. Nebo se tak aspoň tvářil. Nechtěl mě slyšet, když jsem říkala, že to mohla být holčička. Chtěl kluka. Malého Lordana, aby mu dělal společnost. Ale to by se nepovedlo. Aspoň ne tentokrát. Ten chlapec nebyl jeho.
Matka takové věci vždycky ví. Věděla jsem, že je to Unigos od chvíle, kdy jsem ucítila, jak ve mně bije jeho srdce. Měla jsem pocit, že nedostane k pravdě v této situaci lepším řešením. A nemusíš se mnou souhlasit. No, už o tom nebudeme mluvit. Je to velmi důležitá záležitost, ke které jsem se dostala. Možná si budeš myslet, že jsem se zbláznil, ale musím ti to říct. Nevěřím, že Lordan zemřel přirozenou smrtí. Myslím, že byl zavražděn. Co víš o jeho smrti? No vlastně moc ne, jen to, že zemřel v klidu ve spánku, to mi řekl Unigost. A ty si prostě předpokládal, že to bylo kvůli nemoci nebo stáří, že? No, ale to se mi nezdá. Znala jsem Lordana, vždycky byl ve skvělé formě. Vlastně jsme se potkali pár dní před jeho smrtí. Chtěl se znovu setkat, být šťastný. Bylo mi jasné, že něco plánuje. A to nebylo zemřít ve své posteli. Neměl žádné zdravotní problémy, ale nepřátelé, těch měl nadbytek. Podařilo se mi zjistit, kde se nachází lékař, který ohledával Lordanovo tělo. A který se rozhodl mrtvolu spálit ještě téhož dne. Což už teď vypadá bizarně. Zase nějaký keci do výplně. Ve výsledku nás tady Kestrel poslala, abychom si promluvili s Dietrem, který je tady poblíž hornice, někde v téhleté oblasti. Co já hlavně udělám, tak vyběhnu ven, nazbírám si nějaký klacíky, udělám si ohniště, abych se mohl prospat do dalšího dne, ať tady nemusíme pobíhat v noci. Dobře, tohle nejsou klacíky, tady jsou klacíky. Potřebujeme jich 16. Jo, tady tenhle ten způsob je skvělá možnost na skipování času. V momentě, kdy právě nejste někde poblíž postele. Jo, poblíž vesnice, nemá asi smysl si stavět, já nevím, u každého města jako domeček. Jo, samozřejmě mohli byste do nich nastěhovat vesničany a pak u nich přespávat. To není až zas takový problém. Ale mnohem lepší varianta je si prostě tady vyrobit tohle jednoduché ohniště. Jediný co, tak vidíte, že nám to důle píše, že tato oblast je obsazená, což znamená, že jsme moc blízko vesnice. Jo, takže musíme se trošku vzdálit. Teď je vždycky otázka, jak moc daleko, jo, tady už to jde. Teď jednoduše ten ohníček si zapálíme a Ečkem se u něho můžeme prospat. Takže máme další den. Jediná nevýhoda, když spíte u ohníčku, je, že vám to nedoplňuje životy. Kdežto, když spíte v posteli, tak vám to ty životy částečně doplní. Ne na 100%, ale nějakou část vám to zregeneruje. Takže během několika období, kdy spíte doma, tak potom není problém mít ty životy plný. No, co se týče Dietra, tak on je někde tamhle, ale tady v téhle oblasti trošku bacha, když se podíváme na mapu a dáme si zvířata, tak vidíte, že třeba tady jsou vlci u té řeky, jo, tady vidíte značku vlka, tady jsou vlci, to jsou ti, kteří mě tady, řekněme, jako dotrhali. A pokud půjdeme směrem tam, tak tam jsou ještě zubři, jo, což jsou taky agresivní zvířata, z výdrží jako tank. Takže to je taky něco, s čím se nechcete moc prát. Jo, vidíte, že přímo tady před náma jsou zubři. Takže ono je lepší to vzít trošku víc z té pravé strany. No, a případně být o to opatrnější, koukat třeba přes ten alt pohled. No a tady když jdete po téhleté cestě, jo, tady ta hlavní cesta, co vede, tak potom tady je taková malá nenápadná odbočka, ale tamhle vzadu vidíte tábor. Jo, tak tam právě Dieter přebývá. Jo, tady kolem jsou losové. Ti jsou naštěstí v pohodě zelení. Jo, a tady máme právě Dietra. Se s ním pojďme promluvit. Kdo přichází? Zdravím, hledám lékaře, jsi to ty? Co? Koho nazýváš relikvií? Jochem má 85 let, jo, takže. Řekl jsem lékař. Cože? Lékař. Co? Lékař. No to jsem já, kdo jsi ty? Jmenuji se Racimír a jsem... Neobtěžuj se, stejně se ho neupamatoval, co chceš? Chtěl jsem se tě zeptat na... Počka, ty nejsi můj vnuk, že ne? Ne. V
Fuj, to je dobré, bál jsem se, že ano. Ještě, že jsem nikdy neměl děti. Kdybys to neudělal, jak bych mohl, to je jedno. Jde o Lordana, pamatuješ si na Lordana? Samozřejmě, že ano, byl to kastelán, který zemřel, velká ostuda. Byl to jeden z těch dobrých. Bylo mi řečeno, že jsi viděl jeho tělo. Kdo ti to řekl? Nic jsem neviděl, jdi pryč. Prosím tě, je to opravdu důležité, musím vědět, jak zemřel. To bylo před lety, nepamatuju si to, jsem starý, víš? Stejně by ses na takové věci neměl ptát. Ale já potřebuji znát pravdu, ty jsi jediný, kdo mi může pomoct. Proč? No protože kromě tebe nemám žádnou jinou stopu. No co potřebuješ, proč to potřebuješ vědět? Jsem jeho synovec, přišel jsem do údolí poté, co jsem ve válce přišel o rodiče, abych ho našel. Byl to jediný příbuzný, který mi zůstal. No poslyš chlapče, bylo by lepší, kdybys toho nechal, vážně. No takže nakonec nemáš problém se sluchem. Z bezpečnostních důvodů a ze stejných důvodů ti nebudu nic říkat o Lordanovi. No prosím, musíš mi pomoct. Nedělám si legraci, chlapče. Myslíš, že mě baví žít takhle sám v divočině? Nechci skončit stejně jako Lordan. Takže byl opravdu zavražděn. Už jsem toho řekl příliš mnoho, odejdi. Ne, prosím, udělám cokoliv, abych zjistil, kdo to udělal. No opravdu nemůžu, chlapče. Chci zemřít za svých vlastních podmínek. Ne kvůli otravě kovem. No a co kdybych ti pomohl opustit údolí? Zajistit ti bezpečí? No já nevím, tohle je můj domov a ty žiješ v lese a bojíš se o svůj život. To není ten správný způsob, jak strávit své poslední dny, nemyslíš? No k čertu s tebou, rozumný mladíku. Když mi seženeš koně, nějaké zásoby, řeknu ti, co vím. No skvělé, jdu na to. Budu potřebovat někoho, kdo mě doprovodí na cestě. I kdyby mě nenašli, na cestě jsou ještě bandité a divoké zvířata. No dobře, najdu ti někoho, kdo tě bude během cesty chránit. A taky chci ženu. Zapomeň na to. No za pokus to stálo. Ještě se vrátím. Takže jsme našli tady Dietra, který z začátku hrál, že je nahluchlej. Ale nakonec jsme ho rozmluvili. A má teda problém, že nechce skončit stejně jako Lordan, to znamená zavražděn. Takže si máme jít zpátky promluvit s Kestrel. No, zase na ten kousek, jo. To je 300 metrů, takže není potřeba to... A teď to vezmeme trošku zkratkou. Není potřeba to stříhat na těch 300 metrů. Ale promluvíme si s Kestrel a vymyslíme, jak dostat tady Dietra do bezpečí a zároveň nám potom prozradí vraha našeho strýce Lordana. No dobře, jak možná těch 300 metrů, než to uběhneme, tak možná to stálo za toto stříhnout, ale už jsme skoro v hornici, takže žádný problém. Mimochodem hornice tím, že jakože hodně průmyslová, hodně taková jako řekněme důlní nebo něco takového. Tak se tady právě nachází kovář. Jo, tadyhle má kovárnu. Vidíte jako už kamenou, takže to je trojková kovárna. Jmenuje se teda Jan. A tady právě koupíme ty nejlepší věci, samozřejmě my co, tak mu chceme prodat věci, protože se s nima nemusím tahat. Tak tohle, ten baťoch jsme mu chtěli prodat. Tohle si necháme, kožešina větev, asi v pohodě. Jo, co jsem chtěl ukázat, právě on má všechny tyhle ty jako, řekněme, nástroje. Dá se u něho koupit případně i jako surová ruda nebo ingoty. Jo, má tady samozřejmě luk, kuši. Teď má tady ten batoh, ale to je ten, který jsme mu prodali. Ten nemá standardně, jo, by nás to nepletlo. Jo, možná reflexní luk, že bych si koupil, protože on ten dlouhej jako má větší poškození, ale ten reflexní zase střílí mnohem rychlejc. Takže to je zrovna taková věc. Ale bych si mohl koupit kuši. Tady vidíte, že železná kuše má 70 poškození. Jo, jediný co, tak prostě když chcete kupovat, tak stojí tisícovku. Takže to není úplně něco jako mega levného. Případně třeba železný krumpáč stojí 700, jo, a tak dál. Jo, ty železné věci už nejsou zrovna nejlevnější. Na druhou stranu jsou nejlepší, takže tam ta cena je ospravedlněna tím, že ty věci jsou fakt dobrý. Zároveň tady je i člověk, co prodává... Myslím, že to je on tady v hospodě. Jo, tady Tybalt.
tak prodává nějaký takovýhle zboží, nebo nějaký zlatý prsten, sáček s kořením. Nejsou to věci, ze kterých byste něco dělali, je to, že to můžete dát vlastně, je to dárek pro vaši ženu. Respektive pokud nemáte ženu, no tak pro nějakou jako holčinu, kterou někde balíte. Ale je to prostě možnost, jak si u ní zvýšit trošku jako náklonost. A Kestrel tady se zvedla, už tady uklidila. Zase přepnul do tohle pohledu, protože v těch stísněných prostorách ta kamera z třetí osoby není úplně ono. Tak. Měla si pravdu, Lordan byl zavražděn. No, že tady jenom jí řekneme, že co chce. Jo, a dobře, koně nech na mě, vždycky jsem to s koňmi uměla. Jsem si blízká s Leonarnem, majitelem nedaleké stáje, takže určitě něco vymyslím. Zbytek si musíš obstarat sám. No, takže, co my budeme potřebovat, tak promluvit si s Domagojem, který je v Jezerici, jestli se nepletu, jasný, v Jezerici. Takže nás čeká zase krásný přeběh. A to je vlastně člověk, který bychom měli přemluvit, aby dělal potom tomu lékaři vlastně bodyguarda. Zároveň v hornici co, tak vidíte, že jsou tady ke koupi koně. Jo, jako velký kůň stojí 10 tisíc. Takže to je něco jako, na co budete dlouho šetřit. Případně pokud si chcete koupit jako malého koně a počkat, než vám vyroste, tak to máte za 5 tisíc. Jo, jak vidíte, jak ty koně mají různé barvy. Takže záleží na vás, jestli chcete prostě třeba takhle jako takovouhle černou klisnu, no, nebo co. No, tady je ten Leonard, o kterém mimochodem mluvila Kestrel. Jo, vidíte, že on prodává, krom toho, že prodává i jenom ty koně, tak prodává k ním i příslušenství. Takže si tady můžete případně zrovna koupit sedlo, nějaký sedlový brašny a případně podkovy. Jo, je to... Pokud kůň má podkovy, tak mu to snižuje spotřebu výdrže, když na něm sprintujete, respektive tryskujete, protože kůň běhá tryskem, že? No, já myslím, že tady ten dnešní díl ukončíme, on možná bude trošičku kratší, ale to nevadí. No já se vydám do Jezerice, což po cestě bych mohl se napít a něco sníst. No ale... Další díl začneme, když si promluvíme tady s Domagojem. Tak se zatím mějte, užívejte života a zatím nazdar.